No pojď, nebuď línej. Podíváme se na to, jak se oba Tady to máš, Mici, ne? v Nokia areně v Tampere. Podívej, Mici, dívej, co tady máš. Na? Po některém z vyřazených týmů a možná překvapivě No. zvolila kabinu No. nejhorší v hale. No, tak pojď tady, dívej. No tady to je, pojď, neboj se. Tady, ne? Dívej. Ale vzali si k tomu ještě kabinu Rakušan. Podívej se. No nemají strop, to znamená, že pokud hrají muziku, tak to je No. úplně všude, ale ve všech No kabinách pojď, máš vždycky tady, nejvíc dívej. práce, maséři Nebuď a línej, pojď tady. lidi, jako jsou kustoři, kteří se No, o ně pojď sem, starají, tady to takže máš, Mici. Oni mají opravdu nejvíc No, práce pojď, s dívej. tím, se o ně No. postarat. A kabinu Firu vidíme tady při příchodu hráčů domácího mužstva. No, tady pojď. Po první třetině. Tady to máš, ty potvoro. Tady, Mici, ne? Tady, Mici, ne? Tady je to. No, ty potvoro. Jak je úzká, jak je malá. Žádné luxusní prostředí. Ta kabina, z které hráči přečkávají zápas, je No, Mici, ne? ale poměrně úzká. Tak se dočkal nakonec, potvoro, ale že aby se tě člověk pomalu prosil. Pojď se. Tady máš Maxi Bobíka, ty vole. By mohla být reklama, za to by mě měli platit.